čtvrce, tam už nikdo není, koukal jsem. Jo. Tak. 11, 2 zranění, 1 na hlavě, druhýho přikládáme turnikem. Teď to bude hodně bolet, nesmíte si na to šát, nesmíte to provolovat. Celou dobu budu u vás, rozumíte mi? Super. Je. Hele, jedna osoba vevnitř, kolega teď dával turniket pod krvácí z nohy, jo, má to docela dost. Kdyby už mít vaše jedno auto dát nahoru, aby tady do nás něco takhle nebudalo. Hele, jo, dám, pomůžeme tady s tím a...